Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Petr. Pan Michal Petr je psycholog, ale specializující se kromě psychoterapie a podobných věcí ještě na spirituální psychoterapii, nebo jak se to jmenuje? Já jsem ho nazval psychospirituální doprovázení. Ale to líbání vám moc nešlo, to jste si všiml. No, ona chtěla sedět. Vy to neděláte tak často, že jo? Nedělám to tak často, no. To tady mladý to uměl dobře už. Uměl, no. Tam bude větší líbací frekvence asi. No, já nemůžu s klientkama. U vás bylo vidět, že malinko jste se tam tak jako tahali chvíli. Teď jde o to, že dámy taky nebyly nějak hladový, že jo? A i na kluka se vrhli, ten ani nechtěl možná. Ne, tak to já jenom, co jsem tady všecko zažil. No dobrý. Ale no, tak, aby jsme se vrátili k té psychologii. Jako psycholog bych nevždycky čekal podvědomě, ty asi o psychologích představuji a myslím, že on nepoznal, tady s tím líbáním bude problém. Že bych poznal, no, že s tím líbáním... s líbáním bude problém. Tak já jsem to původně neplánoval, pak jsem viděl... Jo, že se to tady dělá. Já jsem se zase bál, abyste nechtěl líbat i mě, ale říkal jsem si... Natolik, jako jste na tom... Zase jako ready. No ale tak to je... Jak jste to říkal? Co myslíte? Ten obor. Psychoterapie. Ale spirituální. Psychospirituální doprovázení. Psychospirituální doprovázení. No a teď byste mohl stručně vysvětlit, protože já tomu tak nerozumím. Jasně. O co to vlastně jde? No. To je, když lidi mají pocit, že... No ne, to musíte říct, já jsem asi jako chtěl jenom tak, jako tak nahodit. Ale klidně můžete nahodit. Jako ne, já jsem tak začal jako s tím, že vy se do toho pustíte. Jo. To je jako, když lidi mají pocit, že teďko do toho... Můžou jít. No, víte co, to psychospirituální doprovázení je pro mě jenom takový jako malým kousíčkem toho, co dělám. Co vlastně děláte? Moje hlavní činnost je práce s párama, sebevědomím, taková ta klasika, kterou dělám. Vy děláte i sebevědomí? No tak... Prosím vás, a co tam děláte? Tak když si poslechnete slovo sebevědomí, tak je to vlastně vědomí sebe. Ano, takže to já vždycky říkám, sebe jsem si vědom. No, přesně, no. No. A tak vy asi nemáte problém se sebevědomím. No doufám, no, tak já se sebe, od dětství o sobě nevím. Jako. No, tak. Ne, ale vy to učíte, jako pomáháte lidem. No asi nemáte problém, že by měl někdo moc sebevědomí. Tam spíš chodí lidi, co mají málo, ne? No, občas přijde někdo, kdo má moc. Hodně, ale je to spíš ten druhý v tom páru třeba. Ne, ale myslím, že by na vás chtěl, abyste mu ubral. Ne, tak to ne. Pane doktore, mě to úplně rdousí. Jsem tak sebevědomý, že já si lezu na nervy. Já, jo. Mohl byste mi to nějak odhodit, jako... To asi ne, ale spíš, že ho mají málo a to myslím, že je v Česku velmi hustý problém. Určitě. Že jo? Jak jste na tom vy se sebevědomí? Já bych řekl, že s tím pracuji. Pracujete si s tím sám? Stavíte si pomalu? Pomalu si ho stavím do základu. Řekněte sám, takhle, máte na to nějaké statistiky nebo něco na to sebevědomí? Jako, jak si stojí Češi proti zbytku Evropy? No to nemám, já hlavně nejsem statistik založením, takže čísla mě moc nebaví. Ano, se neměří, sebevědomí se neměří, co? Tak můžete si říct, jak velký mám sebevědomí. Takhle velký. Jo, já si to sám určitě, no na tom je ta cimra malá, ale... Říkám, že máte. No ne, ale já mám pocit, že tady je ohromná tradice i historicky, že Češi mají snížení. Málo sebe. No určitě, jo. Určitě. Snížení. Děcka se od začátku peskují, omezujou. No, no. V Americe, já mám sestru v Americe, tak tam jako strašně chválí ty děcka za každou blbost. Je úplně jako... To stačí, když se pojádáte do středověku, do historie, tak už tam se to taky objevuje, že ty Češi mají takovou podřízenost a tak dále. To má historický kontext. Proto s tím asi musíme pak pracovat. No, jaký mají recept, jak zvednout sebe? No a to je právě to, co není vůbec jednoduchý a neexistuje na to jednoduchý recept. Kdyby existoval jednoduchý recept, tak jsem milionář, protože mám prodaný recept. Ano. Ne, ale tak se s tím pracuje u každého jinak? Pracuje s tím u každého jinak, nebo já s tím pracuji u každého jinak podle toho, co ten člověk potřebuje. To je úplně různý. No ale tak takový základní receptík úplně, co si lidi můžou dělat doma třeba. Jako sami. Tak. Že si večer malinko jako nahoní sebevědomí a jde si lehnout. Tak vlastně, když to, vlastně jo. No ale jak to má dělat? No takhle, že si večer trošku nahoní sebevědomí a jde si lehnout.
Ještě se jdem na to gesto, co jste udělal, tomu vůbec nerozumím. Myslíte tohle? No já a tohle jste udělal. Já jsem opakoval to vaše. Já jsem tohle nedělal? Ne. Ne, já jsem tady takhle celou dobu klidně. Jsem... Já jsem řekl sebevědomí a jste začal dělat takhle. Jo, já jste řekl sebevědomí a já jsem to podpořil. Já jsem řekl sebevědomí. No, vy jste řekl, že... No, já jsem ho podpořil, já jsem ho trošku nahonil. No, vy jste řekl, nahonil si sebevědomí. Ne, takhle jsem dělal. Vy ho děláte takhle. To je no. Rozdíl, jestli ho honím takhle, nebo honím takhle. To je, pane doktore, samozřejmě zásadní rozdíl. Napijeme se, ne? No rád. Já, my jsme to malinko předělili, protože z tohle se pak nejde dostat. Já tady dám krauzinádu. Ano. Ta je taky zdravá. Jo. Ne, a tak jak si to ten člověk má udělat sám doma? Rozumíte, jak jsem já myslel? Jste se básí, že... Já jsem čekal, že mi to nabídnete. Pevně a jistě, pevně a jistě. A hrkněte to, no. To asi dám, já si to schovám, takhle. Že nevím, jestli mi ještě dáte. Azar. No, ale vy se specializujete na tu... A to psychospirituální doprovázení, to je něco jiného. To je, že ty lidi mají utkvělý představy, ne? No, to je to, že se lidem někdy dějou věci, které jsou za hranicemi jejich běžné zkušenosti. Ano, a jsou tam ale rozdíly, že jo? Někdo je nemocnej opravdu a někdo má jenom... No, já bych to neříkal jenom, ale je to tak, že někdo má náročné stavy, které jsou opravdu nemoc a někdo má něco, co můžeme třeba nazvat psychospirituální krizí, to znamená nějakým obdobím. Těžkým momentem nebo těžkým obdobím, které, když se dobře využije, tak může mít léčivý potenciál a může se ten člověk nějak pozvednout kvalitu života, z toho může dostat. Může se to zlepšit. Jo, ale ty projevy někdy jsou podobné a je to těžký odlišit. Třeba, který stav to je? Přesně. Třeba, že mám pocit, že slyším myšlenky druhých, nebo jsou takový příběhy, kdy lidi jsou překvapený z toho, že za nima přijde někdo z jejich rodiny, že umírá nebo že umřel a ono pak, se to pak rozví další den, že třeba babička umřela. A ty lidi jsou z toho celý špatně. No, jak ale... je to možný, že se to stalo? Když... No, ale tak já znám taky takový případy sokolí. No, ale tak já to vždycky bral jako takový zásah vyšší moci trošku. No, tak... pro vás to třeba není nějaká potíž, ale zároveň se to asi nedělo vám, takže. No, a třeba to, že někdo přijde ve snu, ještě nic není zase tak náročný, ale pokud... No, že třeba ve snu přijde babička. Snu, tam se dějou věci u mě. No jo, ale když vám řekne něco, co se stane a pak se, a to, pak se to stane, no, tak to už jo. Je něco jiného. No to je, no. A co na to říkáte těm lidem? Nebo jaký jsou ty metody léčebné? No, léčebná metoda je vzít to vážně. Vzít vážně to, že se to tomu člověku děje, ano. A díky tomu hledat, co s tím ten člověk může udělat. A zase je to o podpoře toho vědomí sebe, protože nemůžu cokoliv se sebou udělat, pokud si nejsem vědomý toho, no, co se mi děje. Toho, jsem zase u vědomí sebe. No. Prosím vás, jak vám chodí se... nahodit. No, to vás nějak pobavilo. Vy vypadáte, že s tím možná dožijete, ne? Ne, ale počkejte. Ale vám chodí i páry, že jo? Třeba. No, hodně. Jak je to mladý, starý? No, tak měl jsem 84 pána. 84? A věděl, že je u vás v ordinaci? Věděl. Řešili... na špacíru jenom. Řešili... Paní ho přivedla. Paní ho přivedla. Sundala mu košík, vodítko a řekla, tady řekni, co ti je. Tak. A já se ptám, co řešíte? Co potřebujete řešit? Srátil čip, ne? Ne, řešili nevěru. Nevěru? No jo, 30 let zpátky. Jo, 30 let starou nevěru. A on se přiznal omylem ze spaní, ne? Ona mu na to přišla, potvora. Ona na to přišla? Z čeho? No, ona mu volala, ta jeho partnerka, vždycky jednou za rok, tak... Jo, ona pořád žila taky, jo. Ta partnerka, bejvala. No ta bejvala. No, žila, no. Tak jednou za rok dala vědět a ona to jednou zvedla ten telefon a už to bylo. A pak to zjistila, chtěla se ho zvádět paní, tak proto přišli nejstarší takhle. A jemu bylo 84 a jí? 81. 81. A jemu volala ta 81letá nebo tak nějak a tahle to slyšela a byl z toho CRS. Tak. Dohromady bylo 250. Tak. A chtěla se rozvádět, rozstěhovala. A už to, začínali mi dost. Co? A on říkal, dej mi už pokoj, už je to pryč, už se tím nezabývej. A ona ta tam trvala. No, no ona jí to bolelo, no. A jak tak se k tomu vracela. Jak se to vyřešil? No tak dal jsem jí prostor, aby vyjádřila tu zlobu na něj, protože on to jako, on odcházel. Že jste nezavolal tu milenku, že byste si dali párovou? To už by bylo
to už by nebyla párovka, ale... No, trůhelníček takový. Přesně, no. No. A to jsem nechtěl. To jste nechtěl. A tak jste dal prostor té paní. Aby vyjádřila to, co cítí, protože cítila. Ten muž, že to pro ní těžký. A poslouchal vyjádřil. Děda nebo chrápal? Poslouchal. Poslouchal? Já jsem vždycky probudil. Vy jste to probudil? Poslouchejte. Poslouchejte. Jo. To je vaše svinstvo, co říká paní. To je zajímavá léčba. Jo. Tak je to zase o tom poslouchání. Že ona potřebuje vyjádřit něco a pokud on tam jenom jako je. Jako, tak... No já vím, no, s tím člověk někdy zápasí trošku. No. Pak musí křičet ten druhej. Ale vy taky asi s tím musíte zápasit, když furt všechny posloucháte, ne? To je pravda, no. No a nestane se vám někdy, že si říkáte... Jako, že už toho mám dost? Ne, že myslíte na něco jiného třeba, kde má budete honit sebevědomí? Tak zpříjemňuji si to různýma. Zpříjemňujete se? My se budeme muset se jít jinde, v jiném pořadu a v jinou hodinu. Michal Petr! Doktore, tohle je zajímavý. A mě s tím sebevědomím jste mě úplně rozsvítil. Jo? Budete honit?